a jednou je to venku a potom máte problém to vysvětlovat, že biopaliva jsou není dotované, že řepku tady pěstujeme už 10 let stejně, že Agrofert má jenom 3% řepky, že naše dotace pro nás jsou stejné jak pro každého zemědělce, na 1 hektar je to 5500 korun, že ty dotace jsou Evropské unie, že my dostáváme dotaci na chov prasat a kuřat za minulý rok 51 milionů, že já jsem zaplatil 82 milionů daní a 600 milionů naše firmy a vlastně s tímhle stále bojujete s těmi lžemi. A někdo napsal, že můj táta byl komunistický aparačik, čo je jedna sprostá lež a proti tomu já vždycky budu bojovat, protože můj táta pracoval v zahraničním obchodě, měl 2 emigračky, 21.8.68, když přišli Rusáci, můj strýc naložil auto a odjel pryč a mojeho tátu to pronásledovalo celý život a nikdy nemohl být víc než ředitel odštěpného závodu. A můj bratranec emigroval taky. Krasobluslař, jestli si pamatujete, Petr Bartosjevič. A já jsem chodil do státní školy v Ženevě 1 rok a potom jsem se musel vrátit, protože komunisti zakázali chodit do kapitalistických škol a byl jsem kvázi rukojmí. A můj táta neuvedl do dotazníku, že jeho těta si vystěhovala do Kanady a nechce žít v komunismu. A za toho vyloučili. Půl roku byl bez práce. A toto jsou ty pravdy a toto chci napsat do ty knížky, hlavně sám pro sebe. Protože já bojuji s tou lží a bojovat proti médiám, zeptejte se Viveka, který mě podpořil, když napsali, že má milenku a jeho paní byla v 8. měsíci těhotenství. To jsou hrozné zvěrstva. A ty novináři, jestli jste četli vlastně rozhovor s mladým Novotným, jak funguje bulvár, tak oni tu Bartošovou zabijou nakonec. Oni